Dnes jsme se probudili do významného dne. Budova původní obecné a nyní mateřské školy dnes slaví své kulatiny. Před 100 lety vybudovali naši předkové tento stánek, sloužící dětem k nabývání všeho toho, čeho potřebují, aby z nich vyrostli řádní lidé a občané. Mnoho dětí prošlo touto školou, později školkou, a dnes i mnozí z vás snad rádi zavzpomínají na své dětské časy. Co všechno viděli a slyšeli tyto zdi, určitě toho bylo mnoho. Jen se zamyslete, co za 100 let existence této budovy bylo ořezáno pastelek, kolik zaměstnanců se zde vystřídalo a kolik dětí odsud vykročilo takzvaně do světa. Předškolní výchova je jedna z nejdůležitějších etap v životě a my jsme hrdí na mnoho dobře vychovaných a vzdělaných lidí, kteří vyšli právě z této naší mateřské školy. Dovolte mi, abych dnes popřála školce, učitelkám, zaměstnancům, ale i dětem, aby se jim stále dařilo a vedlo tak jako doposud, nebo snad ještě i lépe, a aby z nich každý chodil do školky rád. Vážení hosté, dovolte, abych i já vás přivítala v naší mateřské škole. I když to tak nevypadá, není naše škola už žádná mladice, ale je to opravdu už 100letá dáma. Za tu dobu, co tu stojí, si prošla řadami změn. Nejdřív jako obecní škola byl tu i zemědělský útulek pro předškolní děti, pak základní škola, býval tu i byt pana řídícího. Později byla základní škola přestavěna na dvoutřídní mateřskou školu i s vlastní kuchyní a provoz zde mateřské školy začal 1. února 1980. A aby těch změn nebylo málo, byly prostory třídy v přízemí přestavěny na obecní úřad i s vlastním vchodem z boční strany budovy. Díky našemu zřizovateli můžeme postupně dle finančních možností udržovat a vylepšovat prostředí mateřské školy. Ale škola to není jen budova. Je to především místo, kde se žije a kde se pořád něco děje. Po dobu existence mateřské školy se tu vystřídalo asi 465 dětí. V letosním školním roce navštěvovalo mateřskou školu 28 dětí, a to nejen z Prostějoviček a z Krumsína, ale i z Křenůvek a z Určic. Se mnou je tu ještě paní učitelka Dana Frelichová, potom školnice a vedoucí stravovny v jedné osobě paní Marie Brablecová a paní kuchařka Jana Krpcová. Ze školní kuchyně se dovážejí obědy i dětem do základní školy v Krumsíně. A že se u nás pořád něco děje, znáte možná z vlastních prožitků a zkušeností, z vyprávění svých dětí, vnoučků, a poznáte to i podle fotografií a prací dětí a dalších věcí, které si můžete v prostorách školy prohlédnout. Pracujeme podle školního vzdělávacího programu, poznáváme a objevujeme nejen pohádkový svět. Připravujeme děti na to, aby se v budoucnu aktivně zajímali o učení, uměli se sami a efektivně učit, učení, aby je bavilo a nebylo pro ně spojeno s nadměrným stresem. Klademe důraz na individuální přístup ke každému dítěti, daří se nám spolupráce s rodiči, rodinu bereme jako prvotní a nezastupitelnou ve výchově dětí. Vytváříme pro děti prostředí, podnětné prostředí, ve kterém se cítí bezpečně, jsou spokojené nejen oni, ale i jejich rodiče. Odměnou za naši snahu jsou nám potom rozářené oči dětí, úsměv na tváři a hlavně to, že se k nám i po letech rádi vracejí. Spolupracujeme se základní školou Krumsín, mateřskou školou Vícov a Myslovice, jezdíme na divadelní představení, na výlety, k hasičům do Prostějova, pečeme dobrůdky, vynášíme morenu, je toho dost a dost. Chtěla bych touto cestou poděkovat všem, kteří se podíleli na přípravách této akce. Našemu zřizovateli, obecnímu úřadu Prostějovičky, paní starostce, zaměstnancům školy i jejich rodinám, rodičům dětí a taky vám všem, kteří jste nám zapůjčili fotografie a ostatní materiál. Díky i za to, že jste sem za námi přišli
a doufám, že si s námi rádi zavzpomínáte a připomenete si svá dětská léta, kamarády, učitele a další zaměstnance. A teď už bych ráda předala slovo našim nejmenším, kteří si pro vás připravili broučkovské vystoupení. A než budou broučkovat, tak to budou ještě písničky a básničky, aby vám ukázali, že se něco naučili. Těšíme se všichni na prázdniny, po roce už tady budou zas. Nastane nám lenošení krásný čas. Celé 2 měsíce opustíme lavice, v lese nebo u vody, užijeme si přírody. Na celé 2 měsíce opustíme lavice, v lese smrtí vrátíme se zas. Jsme nepozdáli, všichni máme píšťaly, aby pro nás hráli. Zahrajeme na píšťaly, abyste se usmívali. Zahrajeme vesela, jako správná kapela. A kdo nemá píšťaly, tátoře a mámy, může pískat na pusu, zkuste si to s námi. Zahrajeme na píšťaly, abyste se usmívali. Zahrajeme vesela, jako správná kapela. Mám lidé spoždění. Postavíme hrad, vítr ten ho nezničí, budem se mu smát. Lžíce tam, lžíce sem, ještě jednu přinesem. Zkusku vláda jehličí, postavíme hrad. Nejsme sice velicí, my mravenčí zetníci, ale máme prýma, partu se hranou. Že se pilně snažíme, dnes se víc než vážíme, ještě dnes opravíme celý les.
tom lese na pasece stával svého času. Byl tak hezký, že se tady zalíbilo medvědů. A tak vzali saky, paky, poštáře a peřiny. Nový domov byl tak krásný, úžasný a jediný. Že z jeho oken linula se vůně a voda z modré tůně. Zpívají tu práci a každý je tu rád. Prostě domů, který můžeme si všichni jenom přát. Že z jeho oken linula se vůně a voda z modré tůně. Zpívají tu práci a každý je tu rád. Prostě domů, který můžeme si všichni v celém lese přát. Celý les už dávno tuší, kam se všichni stěhují. Mravenci si z jehličíku mraveniště budují. Zjistili, že u medvědů mají vždycky jídla dost. A tak postavili z větví až do jejich spíže most. Že z jeho oken linula se vůně a voda z modré tůně. Zpívají tu práci a každý je tu rád. Prostě domov, který můžeme si všichni v celém lese. Prostě domov, který můžeme si všichni v celém lese. Domov, který můžeme si všichni v lese přát. Nejednou překonal jsem vůli svou a moje princezna ta jistě rozezná, že mám vážně rád. A v jeho blízkosti se náhle zdá, že letat v oblacích se málem dá. Dát ruku na ruku, netřeba za ruku, v jeho se přece vůbec má. Oslava veliká už se chystá a buchet je spousta, lahodná sousta. A naše láska je vždy stejně čistá a pevná jako brání. Chceš chtít, já budu mít, co žádný nemá. Až mě budeš chtít jedenkrát, až se budem znát, budem se ptát, co nás dva čeká. Až se budem znát jedenkrát. Já byla v zámku vysněna, skryvejčete, už skřínka zamčená. To táta chtěl, ty neprycou. Svět zná tvář mou. Najednou chci skončit s tobou pohrou. Najednou Než vrát. A i když se vleče, je svůj nájem vleče, to nutí přestat se zbytečně ptát. Jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam svou svodidla, co pod mě milžou. Zacouvám zpátky a plýtvám řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Takže děkujeme, mějte se moc krásně. Pěvecký sbor Kuňky pod vedením Zuzky Kožnárkové.